Ponocný právě odtroubil jednu hodinu po půlnoci a já konečně došel na místo. Drobně žilo. Po lidu prázdných ulicích se proháněla mlha a začalo být nepříjemně chladno. Nikde nikdo. Stoupil jsem si k nejbližšímu nároží a snechuceně okopával bláto ze škorní. Bláznivá historie. Pan Hájek si ze mě patrně udělal dobrý den a ráno si u mém noční výletu bude vyprávět celá Praha. Šprýmař. Nejprve studentovi mažeme kolem pusy, ale když má k něčemu dojít, couvne. Jenže v tu chvíli se kde si v labirintu tmavých uliček probudil život. To je určitě ono zpřežení. Netrpělivost mě odlepila od vlhké zdi a já popošel ze stínu. A kočár již je zde. Vynořil se ze tmy jako neforemný šedý přízrak a nezbylo, než mu vít ještě více naproti pojďte dovnitř, mladíče. Přivítala mě známý mistrů hlas a otevřela se boční dvířka. To je on, promluvil ještě jednou, tentokrát ke komu si uvnitř. V koutě vozu seděl muž zachumlaný do několika šál, který mě po tomto upozornění letmo pozdravil pohybem hlavy. Hmm, tohle vypadá zajímavě. Není to snad Bregadíny, ten slavný alchymista? Na další netaktní prohlížení onoho šlechtice mi ale nezbyl čas. Pan Hájek kolem mé hlavy uvázal černý šátek, jak bylo předem domluveno, a kočár se dal do pohybu. Projíždili jsme podláždění nesčetných ulic, kočí měl zřejmě příkaz nejet přímo, a pak jsme vyjeli z města. Vůz se klepal a natřásla v tom nočním tichu a mé dva spolucestující ani nenapadlo rušit tento lomos jakoukoliv poznámkou. Už další chvíli jsem pochyboval o směru naší cesty. Ztratil jsem na dobro orientaci a odevzdal se osudu. Soudě podle objemu koženého váčku, jež mi po celé akci přislíbil můj chlebodárce, mi ale toto odevzdání se běhu událostí celkem nevadilo. O krk zřejmě nepůjde a o zdraví si prý také nemám dělat starosti. Vzpomněl jsem si znovu na včerejší podvečer, kdy se mnou pan Hájek už po několikáté důvěrně mezi čtyřma očima hovořil o celé věci. Dvorní alchymisté prý potřebují k jakémusi pokusu zdravého a schopného mladého muže. Ten má mít všeobecné vzdělání v oborech přírodních, má se dokázat vystředívat kolem sebe a co hlavně, musí umět držet jazyk za zuby. Přiznal se bezmučení, že mě tajuplnou aurou obestřená slavná císařova alchymistická dílna okouzlovala a vzrušovala již několik let. Byl to všem svět vyvolených, lidí úspěšných, těšících se vládcově přízni. I těch druhých, pravda, neslavně skončivších. Teď se tato třináctá komnata má otevřít i obyčejnému studentovi. A já budu mít to štěstí a možnost poodhrnout cípek opony k tajemstvím, jež skrývá. Voska divoce zaklel. Sjížděli jsme z prudkého svahu, abychom po chvíli za zvuků práskajícího byče vystoupali do ještě prudšího kopce. Kam to vlastně jedeme? Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Spřežení se strnutím zastavilo. Bylo slyšet ržání ještě několika dalších koní a což se mohl vidět, či spíše nevidět, probleskovala skrz šátek světla pohybujících se loučí. Vystoupili jsme z kočáru a já si po několika desítkách kroků mohl konečně promnout oči. Stáli jsme ve velkém stanu kolem mohutné dřevěné bedny s jakousi lavicí uvnitř. Když říkám stáli, myslím tím kromě sebe, učitele a Bergadínyho, ještě tři muže. Pokud mne zrak neklamal, byli to učení pánové Erasmus Hebermel, Jeroným Scotus, ale především spytavě si mě prohlížející císař Rudolf II. Císaře jsem do té chvíle viděl pouze dvakrát, a to ještě jen z dálky. Poprvé při rytířských hrádkách a podruhé náhodou při jeho projíždce městem. Pozdravil jsem jeho milost úklonem a rozpačitě přešlápl z nohy na nohu. Připadal jsem si jako myš, se kterou si hrají naschovávanou všechny vznešené kočky z okolí. Můžeme začít, povězte mu, o co jde, řekl císař. Skotus se ke mně obrátil a já poslouchal poslouchal a bledl v obličeji. To dřevěné monstrum, ta nestůra uprostřed stanu byl můj osud. Po letech bádání a schromažďování potřebných substancí mohli mi dnes zasvěcení dvorní alchymisté oznámit, že budu první osobou, které se podaří nemožné narušit běh dějin. Zde, na tomto místě, přivázán k dřevěné lavici, mám po polknutí sklenice s připraveným nápojem pronášet pospátku jistý hebrejský text – Bregadíny bude při této operaci udržovat v kovové míse plamen a Hebermel zaměří přes optiku světelné paprsky na mou hlavu. Pak prý zaskřípe v nebeském mechanismu a v malém a ohraničeném prostoru, kde si za Prahou dojde k zázraku. Jednomu člověku bude na malou chvíli dovoleno nahlédnout do doby o několik generací vzdálené. Tím vyvoleným mám být já. Tam si sebou nemůžete vzít vůbec nic. Očekáváme, že po vašem zmizení zůstane na lavici jen hromádka šatstva. Vaším úkolem bude po dobu experimentu pozorovat všechno kolem sebe a přinést nám o tom co nejvíce informací. Nemůžeme vám zaručit, zda bude noc či den. Ocitnete se v době někdy krátce po začátku třetího tisíciletí od narození krista. Na místě, kde teď stojíme, by měla být i v budoucnosti pustina. Vybrali jsme ji proto, abyste se náhodou neprobudil prorostlý skrz nějakou domovní zeď. Proto se pokus neodehrává přímo ve městě, ale tady. Hmm. Zabručil jsem souhlasně, ale v duchu mi začalo být pořádně horko. Drahý hájku, ty všiváku, tak prý se mi při pokusu nemůže nic stát. Jo, a co když se ocitnu pod pěti metry hlíny nebo pokrk v dlažbě nějaké nové cesty? No a v lepším případě budu běhat úplně nahý mezi poli. Také lákavá vyhlídka. Co když bude zrovna leden? Brr. Učiteli, zaškrtil bych tě, kdyby to v křesle neseděl císař. Teď už chápu, proč se k pokusu neodhodlal některý z přítomných. Porada se protáhla asi na půl hodiny. Rudolf II. mezi tím labužnicky spořádal dvě kuřecí stehna a žejdlík piva. Zdálo se, že její experiment rovněž strhnul. Bylo až s podivem, jaká z něj vyzařovala spokojenost. A to se přitom už pár týdnů městem šířily zprávy o jeho špatné náladě a podlomeném zdraví. Konečně bylo vše připraveno. Pomodlil jsem se, lehl na lavici, hlavu strčil do připravených upínek a odevzdal se do rukou božích. Alchemisté začali nervózně doladěvat všechny přístroje. Slyšel jsem srdce tlouct až v krku. Po náročném optickém zaměřování mi Skotus strčil do úst slánku a nezbylo než vypít připravenou tekutinu. Napadlo mě, že podle opatrnosti, s jakou s poharem manipuloval, musela jeho příprava notně pustit žilou císařské pokladnici. Prý jsou v lektvaru substance až ze zámoří. Přesto chutnal elixír odporně. Vzpomněl jsem si mimoděk na vínové vladařových sklepích. Na nějaké delší gurmánské rozjímání už ale nebyl čas. Jeho milost císař Rudolf přiložil jako nejdůležitější osoba ve stanu svíci ke dnu kové nádoby a zažehl tím plamen. Vše kolem dostalo rázem brčálově zelený nádech. Na spáncích se mi rozlilo teplo a já začal pomalu pronášet ta zvláštní, cize znějící slova. Bylo to jen několik vět. Dozněla poslední slabika a zhroutil se svět. Divoce se roztočil v šíleném závratném víru. Mé tělo se rozpadlo na milion částí. Proletěl mnou spalující chlad, uši mi zalehly ze strašlivého ticha, oči osleply od nejčarnější tmy. A já padal, padal dolů do neskutečné výšky, až jsem spadnul do opravdy. Nic se mi nestalo. Všude kolem byl zas normální svět. Tma, teplo, klid. Ačkoliv zdvihl jsem se. Nebylo na mě kouska oděvu, Stál jsem nahý, po kolena zabořen v jakýchsi hlízách. Co to je? Hm? Cibule as. Vydal jsem se ku předu, brodil se a klopítel těch pár kroků, ale brzy mi zastavila kolmá stěna. A nalevo taky, a vzadu, a vpravo, a nahoře. Stačilo povyskočit. Všude chladná stěna. Klekl jsem si na kolena, hrabal pod sebou a narazil jsem na ní i tam. Neprostupná překážka. Jsem uzavřen v jakési kovové truhle s cibulí. Jak pitvorné. Tohle, že je budoucnost, tímhle směrem se ubírají dějiny? Cs. V rozrušení mi scházela slova. Šmátral jsem znovu rukama po stěnách, po stropě, po podlaze i v rozích, leč veškeré hledání bylo neúspěšné. Kovový hranol X krát Y x Z žádný, byť tajný východ asi neměl. Přepadla mě deprese. Sklesle jsem si sedl na zem ale je na chvíli. Přece musí být někde z tohle podivného vězení východ. Musím se přece dostat ven, podívat se kolem jen sám za sebe, nasát vzduch z třetího tisíciletí, žasnout, vydechnout překvapením, obdivovat všechno okolo. Chci to, toužím potom. Znovu jsem vyskočil, mlátil dlaněmi do studených stěn, zarýval jsem do nich nechty, křičel jsem a řval až do ochraptění, ale bezvýsledně. Nikdo mě neslyšel. Definitivně jsem se sesunul na hlízi pod sebou, Zmatený, vyvedený z míry. Tiše jsem seděl a přemítal, než jsem konečně zhodnotil svou situaci. Vlastně mohu být naprosto klidný. Zhruba po půl hodině mě podle plánu vyvolají zpět a císař ač sirve vlasy. Všechny peníze, které do pokusu investoval, skončily, jako by je vyhodil oknem. Já mu mohu přinést z budoucna zprávu tak akorát o chuti zdejších cibulovin. Že zkusil jednu cibuli oloupat, schýbl jsem se. Ostranil slupky, zakousl se. No br, to je chuť. Černá kronika Večerní Praha. Neobjasněná úmrtí. Smíchovští policisté řeší zajímavý a neobvyklý případ. V kontejneru s cibulí na vlakovém překladišti byl nalezen mrtvý nahý muž. Je záhadou, jak se do uzamčeného a zaplombovaného kontejneru dostal. Po jeho totožnosti policie pátrá.